Čekáme na trajekt v Kamenary. Ale tyhle, teďka tento už je plný a za ním je už další, už se najíždí do dalšího trajektu. Směna jedna, takže paní se asi nejde. Jsme ve městečku Kamenary v Černé hoře a jedeme tam na druhou stranu. Tam je Tivat. Tam je Tivat. Jen nevím, jestli tam nebo jestli tam za tou zátokou. No my jedeme za zátokou. Ale my jedeme do Kotoru a ten je tam. My jedeme do Kotoru a ten je tam. Víš? Ne, tak a my to musíme objet. Ten Kotor je tam. A nevím, jestli toto je ten Tivat nebo to je Tivat, to nevím. Uvidíme. Kotorská zátoka. Už jedeme. Už jsme se pohli. Co to ani nepostřehlo? Ani nepostřehl, že už jedeme. A na druhé straně to je teda co? Když to bylo Kamenary, tam je co? Nevím. Aby jsme viděli, kam vůbec jedeme. A ten Tivat je kde? To je tady ten Tivat? Na druhé... Jo? Takže on bude tady nebo za tím rožky? Nebo to bude ten Tivat teda? To bude ten Tivat, to ještě nebude Kotor. Jo? No, uvidíme. Jízdenka za auto stála 5 euro do 9 osob, takže auto plus 9 osob 5 euro, takže je to úplně v pohodě. Když to objíždět. Byla tam a je to z městečka Kamenary. Ale jako byla tam kolonka, no. Než jsme to tam vystáli 20 minut, než jsme se dostali na loď. Čau, co? Zacpaná, těžko říct, no. Tady je taková hlavnější. A tady toto je po pobřeží zase. Půjdem doleva, no. Jako zpátky na pobřeží, teda? Ne, no tak do toho, kama do Kotoru, kama mám je teda? Přes ten Tivat. Takže pojedu tam. Tam. Doleva. Doprava přes Tivat, jo? Doprava přes Tivat, no. Dobře. Jo, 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 jo,
oni asi vypustí první ten prostředek a potom až ty kraje. Supermarket Franka. Autobuska stanica. Western Union. Takové malinké, ale... To je normálně to. A je velké, jo? To modré. Takový, myslím, doletěla Malta, ne? Takovým podobným, no. Ale i vizér. 320. A zvedni to, zvedni to! Už to zvedá. No, už sedí. To je nějaký ten Gulfstream jenom. Nějaký zazobanec si doletěl. Tak jsme přijeli do Kotoru. Po 4 hodinách. Za 4 hodiny jsme ujeli 51 km. My jsme museli vyjet po snídani, až se vyspíme, až posnídáme, tak jsme museli vyjet. Tak jsme jeli 50 km 4 hodiny. A dorazili jsme ve 2 hodiny do Kotoru. No, tak nějak to my máme. Vyspínkat, posnídat a pak se jede v 10, se vyjíždí. To jenom tak, to byla taková vsuvka. No ale západní Balkán zatím nesklamal, no. A tak jsem si to nějak představoval.
Takže my půjdeme tam a někam, že? Ano, půjdeme. Ceny jak u nás, 1,5 eura. Takže levné tankování se nekoná. Ceny jak u nás, takže když bude někdo říkat, že v Černé Hoře je strašně levně, tak asi ne. 1,47 €. Tady nějaká fabrika, nebo co to je? Tátru psi. A tak on tam jel. Však ano, však. Klakson se musí sem tam vyzkoušet. Jestli se si někdo představovali nějak dopravu na Balkáně jinak, tak já asi ne. Asi je to takový standard. Sice 3 stupňů ve stínu, větší zima a jinak pohoda. Jinak pohoda. Co se díváte teda? Kudy má, jestli doleva nebo rovně? Tady má. Šel bych asi doleva. Nevím. Pojdeme se někam najest a pak to bude nám lepší. Tady jsou tak, tady je také nábřeží, tam bychom si mohli někde pak sednout a... Však já ji vidím. Ale kdyby jsme tady přešli. Tam se dá přejít. Tady taky se dá přejít. A kdo ví, co jede? Hasiči nebo sanitka nebo? Kdo by chtěl vidět, jak se tady proplete? Jako tady jsou lavičky, jdeme se tam najezt na tu lavičku. Oh no. Tady je tržnice, tady jsme si mohli koupit nějaký banán. No? Já bych si možná něco dal, nějaký banán, nebo mamka třeba broskvu. Já totiž nevím, jestli tady nějaké staré město, nebo jak to tady? Tam je staré město. Jo, tak to tady obejdeme kolem té vody a půjdeme tak nějak do toho města, ne? Ano, tam půjdeme, jo, ano.
Mohli bychom jít tady na konec toho přístavu, tady na té lodě, a tady se pak jde bránu do toho starého města, tam je brána hen. Do těch hradeb, tak tam bychom mohli pak jít. Se cpí. Dobrý, thank you. A malý, tady by se mohli přejít. A by chtěli tam. No a to bude kde? Tady jsou ty hradby, ano. Hodiny nic. Ako ne, ako ne, po to su vaske, to bi oni zagladili. No, no. Glavno mulo na prčanje potrebno. Mi ćemo, je? No, no, dik, dik. Dívej, jak se krásně třpití ta hora, to je nádhera. Takže tady toto je úplně ten konec toho Kotorského zálivu vlastně, jak kdyby. Památník svobody, něco takového, ne? Že? Ale to přejde. Uj. Nech hafinku. Hledá pánička. Hledá pánička. Tak, tak vždycky vypadá, tak vždycky hledá pánička, že? Oni jsou úplně v pohodě, ale oni z těch lidí nic nemají, že? To je čurbes, to je čurbes. Karneval Kotor. 10. až 12. august. August je co, září? Srpen. Trošku větší lavička. Den do toho města teda. Díka se tam procpat. A malý, cítíš tu zem? Jak Dubrovníku? Nebo ve Splitu, jak je to úplně ohoblované?
No a jsme tady. No říkám, tady bychom to mohli tak nějak procůrat, tak nějak dozadu až to a absolutně nevím, ale kam bychom se vydali teďka. Podíváme se do mapy? Ne lidi, ty vole. Ale my bychom si pak mohli na něco pak sednout, že? Třeba tady, tady to je nějaký no, pak to obejdeme a pak si tady sedneme, jo? Však ano, ano, jo. Jo, však ano. Takže půjdeme tak nějak dokola, ne? A i tady je taká ulička šikovná. Já si, že po té stěně se půjde pak. Tam jak byli zobači, k té rozhledy, k té vyhlídce. Tady vystoupáme na vrch. Ano, tady půjdeme po té zíce. Okolo celého města si myslím. Je taky hospoda. Ano, však tak to vezme. Ano, ano. Tam má tak nějak. A můžeme tam pak dole slézt do toho města. Tak jsme se vydali po hradbách kotorských. Tak uvidíme, kam dojdeme, jestli to jde celé obejít, to město dokola asi jo. Není to moc široké, co? Kdyby šel nějaký větší pán, tak bychom se ani nevyhli. Tady je to z vrchu podstatně hezčí, jak ze spodu, že? To je co tady za budku? Nějaká sciplina. Tam bude nějaký mrtvý turista možná, víš? Hromady turistů. Toto bude taky, tady bychom taky mohli něco udělat, spáchat. A tam jsou ty zříceniny na vrchu, že? Nějaké. Tam nejdu. To je dáleček pro turisty. Thank you.
No ven, na ten palací most.